jsme úplně domluví, jo. Když on ten druhý povídá, požadovaný je 47. Bývá to problematický. Pak snižuje ta spotřeba elektrické, což si tady dá nadefinovat, ono to má nějaký bypassy a tak dále, takže se to tam dá vidět. To je tím to vlastně šetří, ale vedle toho to má další bonus, že víceméně zkvalitňuje hodnotu té elektrické zařízení, tak tam jsou. Tady to zrovna vidíte, když se na to podíváme, tak máte V in jako dovnitř, V out jako ven. Takže ono to zhruba na těch 220 to, nebo na těch 222 to nebo 230. Jo, ale měla hrát.